nová generace konzolí se blíží. Xbox Series X a PlayStation 5. No a my se teď trošku tady v tom videu zhrneme, která z těch dvou konzolí, tudíž té generace Xbox One a PlayStation 4 je lepší a proč. Zároveň chci ještě říct, že budu brát v potaz nejlepší verze těch konzolí, tudíž Xbox One X a PlayStation 4 Pro. Zároveň chci upozornit, že pokud máte herní PC hrajete na herním počítači, tak je jasný, že pro vás tady to video je trošku bezpředmětný. Tomu já prostě rozumím. A nebo pokud jste ten, který má PC a koupí si PlayStation jenom kvůli exkluzivkám a nic s ni ním na tom nehraje, tak v tom případě taky chápu a taky v pořádku. Toto video je asi spíš vnímaný tak, že jste člověk, který hraje jenom čistě na konzolích a vybere si jednu z těch dvou věcí, na který hrát. Podle toho se budou odvíjet argumenty. Začal bych asi nejčastějším argumentem Sony hráčů nebo PlayStation hráčů, a to ten, že my máme exkluzivky, máme exkluzivní hry, které se nikde jinde než na PlayStationu nemůžete zahrát. OK, dobře. Teď to vezmu asi nějak takhle. Já se třeba ročně koupím nějakých 15 her. Z toho her jsou hry, které aktuálně vyjdou, že si je koupím hned den vydání za plnou cenu. A zbylých jich 10 her, jsou nějaké hry ve slevě, třeba za 3, 4 stovky, nějaký třeba Rage 2 a tak dále. Prostě nějaké hry, které jsou ve slavě. Tím pádem mám 15 her. Jakože u na Xboxu, mám 15 her. Pokud bych byl na PlayStationu, tak by to znamenalo, že bych si teda měl koupit asi každou exkluzivku. Protože takto PlayStation hráči berou, že každá exkluzivka na PlayStation je nejlepší hra na setě a vyplatí se ji koupit a oni si kupují každou exkluzivku, což je trošku podle mě blbost. Pokud opravdu nejste hráč, který má herní PC a nekoupí si PlayStation jenom kvůli exkluzivkám, pochybuji, že si někdo koupí každou exkluzivní hru. Nebo jsou takový případy, určitě, ale nebude jich zas tak moc. Většina lidí se koupí jenom některé hry. Třeba někoho nebaví Uncharted ani Last of Us, takže si to kupovat nebude. A baví ho God of War, baví ho Spider-Man, baví ho Ghost of Tsushima. Nikdo to má naopak. Někoho baví Uncharted, Last of Us a o God of War nebo spider ani nezavadí. A to je právě ono. Že ano, budem brát teda potaz to, že jsem PlayStation hráč a koupím si každou exkluzivku, i když to tak ve skutečnosti není, ale budem to tak brát. Že jsem PlayStation hráč a koupil si každou exkluzivní hru, která vyjde. Takže k těm 15 hrám co si ročně koupím, přidám ještě jednu, takže 16 her. Takže mám prostě jednu exkluzivku, dejme tomu třeba Spidermana, protože já jsem si Spidermana koupil a byla to super hra. Takže se kopíme Spidermana, je třeba leden. Vydrží nám to na 14 dnů. Budeme brát potaz měsíc. Já jsem třeba, dejme tomu, hrál v měsíc. Ne v kuse, ale hrál jsem to, dejme tomu, měsíc. Takže budeme brát potaz, že ta hra mi vydrží na měsíc. Takže měsíc skončil a mám dohraného Spidermana na 100%, několikrát, bla, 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 a tak dále. No co teď? No dobře, teď mi zbývá těch 15 her na těch 11 dalších měsíců. A teda nastává už ten problém, že těch 15 her a těch zbylých 11 měsíců a to mám PlayStationu pojedou. V horší grafice, v horším rozlišení a v horším frame Ale je hlavní otázka. Obětuju jednu hru ročně za to, aby mi ty hry jeli v pravém 4 na 60 fps, když tam výběr mezi rozlišením a frameratem, anebo v lepším grafickém nastavení. To je taková už osobní preference, ale tak logicky bych to tak vyvodil, že píš se vyberu to lepší, než abych si vybíral to horší. Pochopitelně, jako naprosto logicky prostě. Píš si vyberu něco, co je lepší, než něco, co je horší. Ano, obětuju kvůli tomu lepšímu jednu hru, ale jedna hra, která vydrží na 14 dnů, maximálně ten měsíc, mi přece stojí za to, abych zbytek měl lepší. Zároveň nebudu brát potaz to, že Xbox má taky své vlastní exkluzivky, i když jsou i na PC, ale podle PlayStation hráč se to prej nepočítá, takže budu brát potaz, že Xbox exkluzivky prostě nemá, což má, ale whatever. Každopádně, jenom bych se teda dostal ještě k těm PlayStation exkluzivkám, vidětši na těch her, 99% jsou ty jedny a ty samé stejné hry. Tím pádem, Polec třetí osoby, akční lomeno adventura. Všechno. Uncharted, akční lomeno adventura, hra z třetí osoby. God of War, akční hra z třetí osoby. Spider-Man to samý jako God of War. Horizon Zero Dawn to samý jako Spider-Man a God of War. Vásof a 2 jsou vlastně taky akční adventury z třetí osoby. Jediný, co teda ve finále Sony umí, tak udělat exkluzivní hru z třetí osoby. A to je všechno. Mezitím Xbox má závodní hru, simulaci Forza Motorsport, OK. PlayStation má Gran Turismo, takže dejme tomu. Jenže pak má Xbox. Forza Horizon, což jsou arkádové závody. Halo, střílečku z pohledu první osoby. Gears of War, akční hru z pohledu třetí osoby. Sea of Thief, čistě multiplayerovou záležitost. Nebudu brát potaz žánr, ale čistě multiplayerová věc. Pak tu máme RPG, Auto Wars, plošinovku, Ori, a nebo ještě hardcore plošinovku Cuphead. A pak tu máme Survival, což je Grounded. Takže Xbox nebo Microsoft obecně prostě má ty exkluzivky daleko rozmentější, daleko barevnější a různorodý. Oproti Sony, kde má prostě jenom jeden typ, nebo popřípadě dva dejme tomu, dva typy exkluzivek, ale oba dva ty typy jsou pohledu třetí osoby. Teď bych na chvilku hry nechal stranou. ano, všechno se točí okolo her a hry jsou ty nejdůležitější, co nás vlastně ve finále zajímá. To ano, ale teď se koukneme na to, co ta jednotlivá společnost, takže Sony a Microsoft, umožňuje zákazníkům, anebo nabízí za služby zákazníkům. Začneme Microsoftem, protože o tom tak nějak vím všechno a je to tak nějak nejbližší a navíc se tam toho nejví. Takže, první věc tak je Xbox Game Pass. Pro ty, co neví, tak je to vlastně Netflix na hry. Funguje to tak, že vy si zapojíte nějaký 250 Kč měsíčně a máte vlastně přístup k 250 hrám, který si můžete stáhnout do svého Xboxu a můžete je nativně hrát na svém zařízení. Po případě, pokud si to zaplatíte, tak máte automaticky Game Pass i pro PC. Takže si můžete stáhnout ty hry, některé stejné, i na PC a hrát je prostě na vašem PC v rámci přeplatního 250 her. Exkluzivní hry, které Microsoft vydává, tak jsou v Game Passu Day One. Tím pádem vy vlastně nezaplatíte za exkluzivní nově vydanou hru vůbec nic, akorát jenom tu částku v rámci toho přeplatního Game Passu. No a veškeré ty hry, které jsou v Game Passu a zároveň jsou i na PlayStationu, takže třeba Časko, třeba ten Rage 2 a tak dále, tak stejně budou vypadat líp než na tom PlayStationu. Další věc je sdílení her s kamarády. Sdílení her a sdílení služeb. Funguje to vlastně tak, že já třeba mám s kamarádem sdílený můj účet. Já, když si koupím nějakou hru, tak bez nutnosti, aby se on na mě musel přihlašovat nebo cokoliv dělat, automaticky si tu hru může stáhnout a tu samou hru, kterou já jsem koupil na svém účtu, můžeme hrát spolu. Bez nutnosti, aby se jeden z nás musel odlašovat nebo cokoliv dělat. Já si teď koupím třeba nový Tony oka, zapnu si ho a jemu se na Xboxu, na jeho Xboxu objeví, že Tonyho oka si může stáhnout a zapnout ho taky a můžeme hrát spolu. Tohle to na Playstationu není. Vlastně ani jedna z těch věcí, co tady jmenuju, není na Playstationu. No a pak tu máme zpětnou kompatibilitu což je vlastně to, že vy můžete hrát staré hry z úplně původního Xboxu a z Xboxu 360. Pokud máte Xbox One X, tak ty hry běží kolikrát ještě v lepším rozlišení. Třeba takový kotor, tak můžete hrát ve 4 ve vylepšení grafice, nebo spíš ve vylepšeném rozlišení kolikrát i ve ve framerate, nebo třeba Skate 3, Star Wars The Force Unleashed, jedničku a dvojku, můžete hrát ve lepším rozlišení nebo v lepším rateu. Zároveň ta zpětná kompatibilita funguje tak, že vyhrajete tu hru nativně na vašem zařízení. Jo, to není streamovaný jako u PlayStation, kde máte PlayStation Now a ty hry jsou streamované do vaší konzole nebo do vašeho PC. Tam je ale problém, že u PlayStation Now je odezva celkem dost velká. Takže to je hlavní výhoda že Xbox jednak umožňuje ty hry mít ve zpětné kompatibilitě a hrát nativně na vašem zařízení. Pak je to Xcloud v rámci Game Passu. Xcloud je vlastně streamovací služba, která umožňuje vaše hry streamovat do telefonu, tabletu, do budoucna i na notebooky a PC a tak dále. Tohle to Sony má v podstatě taky, právě to PlayStation Now, a akorát ty to umožňují jenom do vašeho PlayStationu, a nebo jenom do PC. Tím pádem máte tam jako hry, třeba God of War, uh, jedničku, dvojku, trojku, Killzone a tak dále, který můžete takhle streamovat, ale jak už jsem říkal, je tam celkem dost odezva. Takže jediná možnost, třeba ty zpětní kompatibility, na PlayStationu je ta, že vy třeba můžete si zahrát Uncharted jedničku nebo dvojku, když nebudeme brát tu Legacy Edition, kterou vydali, jenom v rámci streamování, tím pádem ten obraz bude trošku horší a bude tam odezva. Pak máme Xbox Play Anywhere. Což je vlastně věc, kterou jsem tak trošku zmiňoval na začátku, že vy pokud si koupíte exkluzivní nebo nějakou hru pro Xbox, tak ji automaticky máte i na PC. Tím pádem vy na jakýmkoliv PC si to můžete tu hru zapnout, kterou jste si koupili na Xbox, což je Xbox Play Anywhere, že vám umožňuje tu hru hrát kdekoliv. Zároveň si ty hry můžete přes svůj vlastní Xbox streamovat do tabletu, do telefonu, podobně jako Xcloud, akorát, že váš Xbox je ten hlavní server, odkud to bude streamovaný. No a všechno tohleto, tak PlayStation vlastně nemá vůbec. Jediné, co mi tak napadá, tak je PlayStation Now, což už jsem popsal. Pětná kompatibilita, lomeno, Game Pass, ale všechno je to streamovaný a nic nejde nativně to je ten hlavní problém, tím pádem u PlayStation Now je tam prostě odezva u těch her. Takže abychom tak trošku zhrnuli, Xbox nám teda nakonec dává možnost, že můžete hrát kde chcete, jak chcete, na čem chcete, v podstatě kdy chcete, taky, logicky. Což když chcete vám nabízí PlayStation, ale ten vám nabízí jenom kdy chcete. V podstatě u PlayStation to funguje tak, chcete hrát, Dobře, to si PlayStation. Mějte se hezky, nashledanou. Zatímco Xbox, chcete hrát? Dobře, co chcete hrát? Kde to chcete hrát? Chcete to mít streamovaný, chcete to hrát nativně? Můžete se vybrat, je to jenom na vás. Tohle je přístup, který mě se na Microsoftu líbí, že vám dává tu možnost, že jsou víc pro zákaznický, než právě Sony. Sony, chcete hrát? Tady je možnost. Nechcete? Tak čus. Zatímco Microsoft. Máte x možností, hrajte si jak chcete, kde chcete, na čem chcete, je nám to jedno, hlavně si hrajte. Takže to je obrovská jako výhoda a v tomhle Xbox vyhrál. V tomhle tom Xbox vyhrál tuhle tu generaci konzolí, protože se nakonec stal nejvíc pro zákaznickou konzolí. A teď na konci této generace má Xbox největší smysl. A s tímhle s tím Xbox jde do další generace, což jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat tam a jestli nějakým způsobem ten svůj prozákaznický přístup ještě vylepší, nebo jestli se Sony spamatuje a Microsoft v tom o tom dožene, uvidíme. Každopádně budu dělat video o tom, jak ty nové generace jsou právě na tom, v tom prozákaznickém přístupu a co zákazníkům nabízí. Každopádně teď v tuto chvilku Xbox vyhrává a nabízí zákazníkům daleko víc než právě PlayStation. Každopádně svůj názor tady o tom mi já do komentářů a já se sama loučím pro tato video. I se hezky a hladím. Čus.